vás zdravím. Tak máme tady dneska další kazetku a tentokrát má název Mickey Mouse 2, označení GT071. Není tady na ní žádná poznámka, to znamená, že jdu vlastně do neznámého, neboť tuhle kazetku jsem získal teprve nedávno a absolutně nevím, co tam je za hra. Takže pojďme se na to podívat. Tak, je to od Kemka. A překvapivě Walt Disney, Kemko. Je tam nějaký Mickey, takže to asi skutečně bude Mickey Mouse. Akorát bohužel je to teda zase v nějaké mně nesrozumitelné řeči, takže nedokážu říct, jestli to je naprosto legit ta hra nebo ne. To je nějaký pokec, ale bohužel nerozumím ani jedinému písmenku. Ok, tady Mickey fouká nějaký balónek. No každopádně je to plošinovka a zdá se, že je celkem pěkně animovaná, takže to nevypadá věru zle. Au. Ale vůbec teda netuším, která by je, jo? Abyste si nemysleli, že to tady na vás hraju, tak to vůbec nehraju, protože tady opravdu nevím. O co go, ale vypadá to hezky. Je to plynulé. Aha, tak musím skočit na to krokouše, jasně. Au. Kašlu na tebe, pavouku. Jsem skoro mrtvej. Bohužel nevím, o co tady jde, protože nevládnu řečí kmene, který je zodpovědný za tuto hru. Ježišmar, co to je? A boss fight. Sonic the Hedgehog mě tady chce sejmout. Au. No. A je po mně. No tak jestli mám Ježka sejmout balónkem nafukovacím, to půjde dost těžko, se obávám. Sbírám nějaké chipsy, či co to je? Myslím, že teda zajímavé, ale absolutně nemám tušení, jakou to tady hraje roli. Nevadí. Hele. Au. Hnusná voso. Tak rychle pryč. A sejmout krtečka. Au. Ty parchante. Já jsem si spletal se skákání, no, tak to jsem si dal. Ty brďo. To přece není možné, že já nejsem schopný projít jedinou hru. Škaredá opice. Bestie jedna hnusná.
si děláš srandu, ne? OK. Tak tolik teda ke hře Mickey Mouse. Protože očividně tohle je na mě těžké. Jo, díky a podíváme se zase někdy příště. Ahoj.